ještě vám musím ukázat teda ten náš hlavní dárek. Dobré ráno, vidíte ten čas? Já jsem se rozhodla, že už asi budu vstávat. Nevím, jestli si pak později půjdu ještě lehnout na chvilku, ale nejsem schopná nějak znova usnout. Po mně vzbudilek šel na záchod, takže to bylo nějak kolem jako 4:45 a tak si říkám, tak já tam nebudu ležet v té posteli. Půjdu si udělat čaj. Natočím mému milému Fidovi video, protože jsem viděla, že včera večer my jsme se jako zase posílali, že o jak jsme prožili svátky a tak. No a ona mi poslala video, nebo dvě, včera večer a já už jsem se na to nedívala, tak jsem se na to podívala teď ráno. No tak jí natočí mi odpověď a no comment, fakt. Teď se tady mám za ty čaje, že už si dala a jo, já už vím, co si dám. Už mi tam zbyly jenom tři. Fakt, znova si ho určitě koupím. Kolik tady je vody? Litr, jo, tak to mi stačí. Odesílám videa, to tam bude mít ráno, se může k snídaní pokochat. No a ještě k těm Vánocům. Vím, že někdo se trochu divil, že je to také zvláštní, že jsme vlastně tady a nejsme daleko od našich vůbec, že vlastně trávíme ty Vánoce o samotě. A ono je to asi fakt tím, jak to každá rodina je zvyklá jinak a my třeba, když naši byli v našem věku, tak bydleli ve stejné vesnici jako mamční rodiče, jo, jako babička s dědou. A taky neslavili Vánoce pohromadě, slavili to každý zvlášť. A to asi je fakt, jak to má každá ta rodina. Jo, někdo se sleze, že přijdou všichni a na ten štědrý večer a oslavujete to spolu a trávíte ten čas. Ale my jsme to měli právě tak, že jsme vždycky šli na návštěvu babice a dědovi druhý den. A tam jsme měli Ježíška taky. Pár těch Vánoc jsme strávili spolu, jo. Ale nevím, prostě my to tak asi bereme, že ta rodina, tak jakoby ta mladá rodina a potom ti rodiče, že to trávíme tak každý zvlášť. A vždycky si zavoláme, jo, a co teda jako ten Ježíšek, jaké to bylo. Víte co, na jednu stranu je to i z toho důvodu, třeba já to tak mám, že když slavím ty Vánoce sami, tak já si připadám, že jsem taková ta, kdo to vlastně připravuje, jo, protože dělám já tu rybu, připravuju já tu večeři a tak. A když přesně vím, že kdybychom byli u našich, tak prostě mamka to bude dělat a i když abych jí sem tam pomohla, tak ona je takový ten hlavní bod v té kuchyni, kdo to všechno připravuje. A já jsem ráda takový ten, jako víš co, zase já jsem ráda za, víš co, víte co, zase já jsem ráda za tu jako mamku, která je tady a připraví tu večeři a nachystá na stůl. A, takže jo, je to takové jako jiné, takový ten pocit asi je, že když jsem u našich, tak prostě já jsem to děcko, které je to děcko a když pomůžu, nevím, já nevím, jak to mám vysvětlit.
Teď se dívám tam na tu jednu rostlinku, budu to muset zalít. Chuděře, jak si vadnou listy. No teď to nejdu zalívat. Ale už vím, jako, že mě to bude iritovat a že až dopiju čaj, tak to budu muset jít zalít. No, takže jako i z toho důvodu, tak nějak jako si ráda slavím, nebo ráda slavím ty Vánoce v tom jenom našem malém kroužku, té trojici. Když potřebovat nějakou barvu, tak mi řekni, no. No, jako i takhle barvu. No, klidně můžeš. Tak, já si teďka musím, co mám udělat, asi udělám ten dáreček. My jsme tady už za Adámkem, který se před chvilkou probudil a přišel za mnou. Já jsem se dívala teda doteď do 9 hodin na YouTube na různá videa. Ale teďka pokračujeme v vybarvování, jo. Tady to. Já jsem si začala vybarvovat tady takový zimní vánoční obrázek, teda Adámek mi ho vybral tady z té stránky Super Coloring. Včera jsme tady tak seděli a právě, že je to spojené s dárečkem, velkým dárečkem, který jsme dostali u babičky a u dědy od Ježíška a byl hodně těžký. Možná už vám trošku došlo teda, co jsme dostali od toho Ježíška, ten velký dárek, když tady máme tak najednou černobílé obrázky, takhle na vybarvování a nekoupili jsme si ho malovánky, ale... A můžu vám to řeknout? Chceš to říct? Je to tiskárna! Máme tiskárnu, kterou teda nám nadělil Ježíšek. Můžu vám dát tip, pokud máte takhle doma taky tiskárnu, tak běžte na stránku Super Coloring. Jo, tady to je, Super Coloring. No a tam je prostě přes nějakých 6000 obrázků, nebo já nevím, kolik je to tam napsané. Jako nekontroloval jsem to, jestli jich tam opravdu tolik, ale mají tam být i spojovačky, nejenom vybarvování a fakt stačilo, ani se tam nemusíte přihlašovat. Nebo teda aspoň já jsem se nepřihlašovala, já jsem jenom tam vlezla, klikla jsem print a vytisklo se mi to, mám nádherný obrázek. Takže můj relax. Krásně, dneska krásně svítí venku sluníčko. Tak půjdete do toho lesa s taťkou, tak to budete mít tam parádní. Cave. Jo, cave. Obrázek mám téměř hotový, taková krása se tak vybarvovat. A Adámek se mě zeptal, jestli bych mu nevytiskla další. No a tady to je ta stránka, jo, super, nebo Paint the World, Super Coloring. Jsem říkala, myslím 8000 obrázků, tak ne, 100535 obrázků na vybarvení. Dot to dot, takže tečkování, jo, takové to spojování teček. No a tada, můj obrazec je hotov. Ano, mám to tady na lednici i s červenou karkulkou. Vůbec se za to nestydím, že jsem jak malé děcko. Máme to tady a potom časem to samozřejmě sundám, ale tady to bude taková naše galerie s Adámkem. Já mám tuto stranu, Adámek má tady tu stranu a tady tu stranu, jo. Takže našli jsme si takovou společnou zálibu a velký relax. Už vypadám trošku jako člověk. Adámek a Paul šli do lesa. A já se teďka ještě navoním. Tohle je teda jeden z dárků, který jsem dostala od Ježíška taky u našich. A je to tady ten Versace Bright Crystal Absolu. A je to strašně taková jemná vůně. Hrozně mi to připomíná, ne vůní, ale tím stylem vůně, tady ten Guess Seductive, který já si kupuju pořád dokola a myslím si, že budu, protože to je přesně taková ta vůně, kterou používáte přes den, nebo i když je léto a je horko, tak je to super. A tady to mi taky připadá super, jo.
Dívejte se na to, to je krystal. Ale co vím, že třeba si už nekoupím, tak už mi pomalinku dochází tady ta Killer Queen od Katy Perry. Teď mi to přijde, ta vůně, že je taková dost sladká. Já úplně nejsem zastánce sladkých vůní, mám ráda spíš svěží a takové jako lehčí. No a potom to víte, že ta moje stálice je Barbery Weekend, tak taky ještě. Takže to já jsem si dala dokupy, už se mi tady pere pračka. Rozhodla jsem se, že už zbavím stůl jako vánočního prostírání. Už tady na stole Vánoce nejsou. No a tu moji keramiku, tu prozatím mám tady, protože já upřímně nevím, kam jinam bych ji měla dát, aby se mi nerozbila. A já, když jsem si otvírala ten vánoční dárek a jako první jsem si otevřela tady ten džbán, tak já jsem to viděla takhle z vrchu. A první, co mě napadlo, bylo, že to je dosady tady k té petrolejce. A tak já jsem si říkala, je, já už vím, co to je. A potom najednou jsem to začala trhat, viděla jsem tam ovcu a říkám, no ne, to jako, no nechápala jsem. A pořád nechápu, že ten Ježíšek to fakticky až z toho Irska dovezl. Takže to bylo pro mě fakt nečekané překvapení. No a zbylé věcičky mám teda tady. Tady jsem si dala tu cukřenku, ty dva hrnky a tady nahoře ještě ta mistička. Tak to budu nechávat tady. No a zatím, co šli Adámek s Paulem do lesa, on říkal, že tam nebudou moc dlouho, tak nějak hodinku. Venku je nádherně, jo? Já bych řekla, že tam může být na sluníčku i třeba 10-12 stupňů. Tak já tady trošičku poklidím, vysaju. Mně se zdá, že tady je furt by něco speciální, když jsem se zbavovala té výzdoby teď na stole, tak tam je jehličí pod tím a tak. No a ještě vám musím ukázat teda ten náš hlavní dárek, který jsme si dali tady do ložnice. A je to tahle velká fakt tiskárna a zatím, používáme to chvilku, ale zatím úplně super, takže nemůžu být spokojenější. Mi konečně odpadlo to, že budu muset jít k našim pokaždé, když potřebuju vytisknout jeden blbý papír. A taky samozřejmě mám velkou radost z toho, že si budeme moct s Adámkem tisknout ty obrázky a vymalovávat. Já jsem jak děcko, jo? Dejte mi do školky, dejte mi obrázky a já si budu vymalovávat a já budu šťasten. No, takže jsme byli velmi asi hodní, že nám ten Ježíšek fakt přinesl takovou krásnou tiskárnu. I papíry k ní zrovna přinesl. V podstatě všecko z těch dárků, pokud si tak vybavuju, jo? My jsme prostě chtěli tu tiskárnu. Když se nás takhle Ježíšek ptal, co bychom tak nějak, tak to byla taková jasná volba, protože jsme věděli, že to je jedna z věcí, kterou chceme. Jinak olůvka, která jsme lili na štědrý večer, tak máme tady, já a Adámek, tady je ta moje slavná žabka. Každý v tom vidí něco jiného, to je fakt super, ale prostě pro mě je to jasná žába. A Adámkův brouček nebo kráp, nebo já nevím, je tady. Paul si dal svoje do skříně. A já potom, až budu tady zase poklízet po Vánocích tu výzdobu, tak to asi schovám. A možná to dám do takového, mám tady papírové sáčky, takže bych to dala do papírového sáčku a dám tam naše jména a schováme si to na památku. No a ještě vám musím vlastně ukázat jednu věc, kterou jsme dostali. Paul říká, že jsem to dostala já, že tam bylo jenom moje jméno, ale já si budu muset na ten záznam podívat, protože jsem to nahrávala, ale nevybavuju si to. Já jsem si myslela, že tam jsme napsaní oba. A on říkal, že ne, to dostala jenom ty. Tak je to tady u Adamka v pokoji. Můžete hádat, co to je, když to je u Adamka v pokoji. Tak si Ježíšek rozhodl, že dá Lego i takhle mě, jo? Navždy kvetoucí orchidej, která nezvadne a bude pořád kvést. Takže asi do toho půjdu, jo, Botanical Collection Orchid a bude to potom v ložnici, protože já mám v ložnici orchidej, která mimochodem bude brzo kvést, zase se tam pěkně udělal ten výhonek. Tak to bude vedle ní, jo, takže vidíte to, jako ten Ježíšek prostě přijde mu, že toho není tady dost, těch kostiček, prostě i já asi budu muset začít. No, takže to byly takové naše svátky. Až přijede Paul, tak chci jít do Kauflandu udělat trošičku takový nákup. Vůbec nevím, co mám vařit. Upřímně se mě ani vařit nechce a ani nemám hlad. Jsem pořád tak nějak jako nafoukla a přejezená ještě z těch Vánoc. Takže já osobně hlad nemám, ale Paul určitě bude chtít něco na oběd nebo na večeři. Včera jsme dojedli ten turkey and ham, tady to je, ještě tam jako zbytek.
ale to už vyhodíme, tam už je zbytek té zeleniny a jak jsem to po druhé ohřívala v troubě, tak samozřejmě se to trošku jako ještě víc skaramelizovalo a některé ty části se trošku spálily a tak, takže to už poletí, nepotřebujeme to po třetí, to už tam je jenom trošku mrkve a tak. No, takže prostě úspěšně Vánoce za námi, fakt jako tenhle rok, krásné Vánoce si myslím pro nás za posledních pár let, ty nejhezčí a tak, no, takže tak, já se tady půjdu teďka vrhnout na úpravu toho vlogu, anebo jestli půjdu vysát rychle, než oni zase přijdou, ať mi tady nezavazí, pak asi jo, rychle tady vysaju a pak zase dám k počítači. No a já se s váma rozloučím pro dnešek. Už jsem slyšela, že mi tam zapípala druhá pračka, takže to půjdu pověsit. Ještě mi čeká jedna pračka, protože jak je tam teď takové teplo relativní, tak fakt já se snažím prát vždycky hnedka v ten den všechno. Nahážu to na balkon, ono to pak uschne velmi rychle. Takže musím toho využívat. Než se zase ochladí, a já doufám, že se ochladí, že dostaneme nebo budeme mít šanci jít na ty běžky, protože už máme běžky teda, ale to třeba někdy jindy, jo, už máme ale běžky. No, Po a Adámek ještě nejsou doma, tak nevím, kde se toulají po lesích, ale už jsou teda venku asi 2 hodiny. Každopádně je to dobře, protože já jsem aspoň stihla tady tak si vysát a poklidit a vyprat a upravit a tak jako potom se jim můžu věnovat, až přijdou. No, takže se mějte krásně, budu se na vás těšit zase příště u dalšího videa a pokud byste nás chtěli podpořit ještě trošku víc než jenom tím, že jste se podívali na toto video, za což moc krát děkujeme, tak pokud dáte like, okomentujete anebo začnete tento kanál odebírat, tak to všechno kanálu moc pomáhá. Tak pěkný zbytek večera nebo dne, záleží na tom, kdy se na nás díváte a ahoj příště, já jdu pověsit tu pračku. Thank you.